Ahoj, já vás moc vítám u dalšího dílu Fashion Guide. Tentokrát jsem dala dohromady 5 tipů a triků na to, abyste působili stylově. Mimochodem moc mě těší to, že nás už tady bude 35 tisíc pro mě. To je úplně neuvěřitelné číslo. A pokud jste tady poprvé, tak samozřejmě budu ráda, pokud se k nám připojíte. A pro outfitovou inspiraci nezapomeňte i sledovat můj Instagram. Prvním tipem, který jsem tady chtěla zmínit, je určitě to, abyste měli upravený nehty. Jak víte, tak nehty a vůbec ruce o nás řeknou mnoho a myslím, že právě nehty, ať už je máte svoje přirozený nebo umělý, tak jsou prostě takovým ukazatelem a je třeba se na ně zaměřit. Pokud teda chcete trošku změnit ten svůj zevnějšek k lepšímu a působit na to okolí tak, že o sebe dbáte, tak se určitě zaměřte na ty nehty. Myslím, že takovou schudnou variantou pro ty z nás, který úplně jako nemůžeme každý druhý den večer trávit tím, že si lakujeme nehty, tak jsou právě odstíny béžový nebo takový jako zemitý odstíny. Já velmi ráda nosím Nude Lucky, teďko jeden mám, ten je od Sally Hansen, nalinkuju to dolů do popisku videa. A pokud jste viděli moje předchozí video, tak tam jsem mluvila ještě o jednom laku na nehty, který je přírodní a ten taky dolů dám do popisku. Já si myslím, že právě ty přirozené barvy jsou na údržbu takový jako nejsnažší a zároveň působí tak žensky a elegantně, že se úplně jako nemusíme bát toho, jak třeba v pracovním prostředí nebo zase třeba ve škole, jestli to nebude úplně nějaký jako příliš výrazný a třeba nevhodný, záleží zase, kde pracujeme, kde se pohybujeme. Dalším mým tipem je to, abyste nosili šperky. A to šperky, které do jistý míry korespondují s vaší osobností a zároveň takový, který sedí od stínu vaší pleti. To znamená, barvu kovu volte tak, aby to nebylo v křížku s pokožkou. Samozřejmě tohle to už je tématem barevné typologie, ale to je asi na jedno další samostatný video. Každopádně já teda nosím jak stříbrný, tak zlatý šperky. Hodinky rose gold nemám, ale chystám se, že si je pořídím. Ukážu vám tady troje hodinky, které teď nosím a střídám. Dny jsou stříbrný a ty jsou k dispozici na Zootu, to je značka Mockberg. Jsou to úplně skvělé hodinky do práce, je to takový business styl. Myslím, že tou jednoduchostí, ale dodávají na tom, že působí luxusně. Potom bych vám chtěla ukázat hodinky, které mám z e-shopu Brasty. Jinak já tam mám slevový kupon, který je platný do konce října, takže pokud byste uvažovali o jakýkoliv hodinkách, tak určitě ten kód využijte. Já mám tyhle ty Michael Kors, který v sobě kombinují všechny barvy kovu. Já tyhle hodinky miluju, chtěla jsem je vždycky, to byl prostě můj sen si je pořídit a měla jsem to štěstí, že se mi teda dostala ke spolupráci. A jo, jsou to takové hodinky, které jsou malinko jako mohutnější, než jsem zvykla, nebo než vždycky jsem nosila. Ale jako není to zase nic hroznýho, když se takhle podíváte, tak já si myslím, že je to pořád jako v normě. Jsou trošičku i těžší samozřejmě, než ty, co jsem ukazovala, nebo ty, co budu ukazovat teďko. Těch hodinek, které sobě kombinují všechny barvy kovu, tak je dobrý to, že můžete to spojit prostě s kováním třeba na kabelce, když byste měli, já nevím, zlatý hodinky a kování na kabelce by bylo stříbrný, tak mě občas tohleto vizuálně jako ruší. Tady je výhoda ta, že prostě to můžete kombinovat, jak chcete. Tady mám vystavený všechny ty krabičky, dostanete to v takovýhle krásný, těžký, ozdobný krabici, kde teda já všechny ty svoje šperky, hodinky uchovávám. Ještě bych vám chtěla ukázat tyhlety, ty už jste viděli několikrát, to jsou moje takové stálice, které nosím už od 25. prosince, nebo nevím, kdy jsem je takhle pořídila hned po Vánocích. Mně se moc líbí, že jsou třeba v porovnání s těmahle hodinkama, tak jsou takový drobounký a působí velmi žensky, takže to se mi moc líbí na nich. A na to, odkud mám řetízek, se mě ptáte opravdu pořád. A tenhle ten náhrdelník je z klenoty Aurum, zase je to značka Michael Kors a mám k tomu i náušničky. Je to teda stejná ta série, nebo jak to mám říct, ze stejného setu to je. Ty náušničky teda nosím teďko
míň, protože jsem dostala jedny, který prostě nosím teď úplně každý den už, já nevím, 2 měsíce. Když jsem byla u těch náušniček, tak na tyhle ty náušnice jste se ptali v mém minulém videu a i na Instagramu mi chodily zprávy. A tyhle náušnice jsou k dispozici na stránce Bangles, zase tam mám slevový kuponek. Říkám to jako záměrně, protože já si nemyslím, že značka už perkuje je nějakým vodítkem jako k tomu, jak dlouho vám vydrží, nebo prostě jak kvalitně to bude zpracovaný, jak hezky to bude vypadat, vůbec ne. Tyhle náušnice, jak říkám, jsou z Bangles, jako žádná značka to není. A přiznám se, že už 3x jsem se v nich sprchovala, myla si hlavu, vůbec ta barva nějak nezmizela. Krásně se třpití, je to opravdu kvalitní šperk, kvalitní náušnice. Co se týká obecně šperků, tak určitě jste si už jako všimli. Já mám ráda šperky majestátní, které jsou do jisté míry výrazný. Teďko určitě 2 měsíce v kuse nosím 2 náramky zase z Bangles. Tenhle ten je rose gold, tenhle je žlutý zlato. A prostě to jsou fakt tak kvalitní náramky. Já mám třeba jeden, ten je od značky Michael Kors a ten nosím snad úplně stejně dlouhou dobu jako předchozí náramky, které jsem měla z Bangles, nebo mám ještě. A jako vypadají úplně stejně, poškrábaný jsou stejně, takže pokud byste chtěli takovýhle náramky, takovýhle styl, tak nemusíte úplně jako kupovat v Klenoty Aurum nebo někde na internetu Michael Kors, i když tenhle ten náramek já prostě zbožňuji a nikdy ho neodložím. Stačí, když teda se podíváte na Bangles. A tenhle ten náramek si teď nevzpomenu, kde jsem pořídila, ale tam to do popisku videa a myslím, že stál jenom 1500 korun, takže opravdu jako skvělá cena, bych řekla. Navíc tady u těch náramků se mi líbí to, že vy si to stáhnete a prostě utáhnete podle toho, jak silnou nebo jak hubenou ruku máte, prostě jak potřebujete, je to takový variabilní. Jak vidíte, tak nosím tenhle ten prstýnek, ten už mám taky dlouho. On podle toho taky vypadá, jeden kamínek už tady vypadl a to žlutý zlato malinko se ztrácí, jde to jako do stříbrna, ale krásně to zase kombinuje všechny barvy kovu, takže úplně podle mýho gusta. No a pokud byste scháněli něco originálního, takového unikátního opravdu, tak já vám doporučím prstýnky ze stránky heliorink.com. Já tam odsud teď nosím určitě 14 dní už tenhle ten stříbrný prstýnek, ve kterém teda je briliantama vykládaný datum narození mojí ségry. A tak to mám pořád takhle u sebe. Samozřejmě ten datum si můžete dát jakýkoliv. Někdo si nechává třeba vyložit datum zásnub nebo svatby nebo třeba narození dítěte, já nevím koho všeho, manžela. Ten typ prstínku se jmenuje Lumine a mám takovou tu vypouklou variantu 4 mm. Opravdu, jak říkám, je to originální, unikátní způsob, jak prostě si zaznamenat nějaký pro vás důležitý datum. Ty prsteny jsou vyráběný ručně a to, kde ten který kamínek je, tak to je vypočítaný Keplerovou rovnicí. Ty kamínky jsou vždycky v postavení planet sluneční soustavy v ten který datum, pro který vy se rozhodnete. Je to opravdu zajímavý. Jak říkám, já miluju vesmír, miluju šperky, takže tohle je pro mě takovým jako magickým spojením. Třetí mojí radou na to, abyste na okolí působili stylově, je to, abyste nosili padnoucí oblečení. To znamená, je třeba se trošku zamyslet nad tím, co nosíme. A myslím, že je mnohem lepší mít míň toho oblečení, ale takovýho, který vám opravdu sedí, který na vás prostě nevlaje, ale zase na druhou stranu třeba u kalhot vás to úplně jako neškrtí a pak tady se vytváří v oblasti boku takový ty faldy, takže to si myslím, že taky není úplně žádoucí. A zbavit se všech věcí, které vám nesedí. Nad tímhletím, jak říkám, je třeba se zamyslet a vysledovat si, co vám sluší, jestli vám sluší upnutý oblečení nebo zase třeba oversized. Někomu, kdo je hubenější, kdo má velikost XS nebo menší, tak určitě ty oversized věci budou slušet, budou sedět, budou šitý jak na vás. Pro někoho, kdo třeba má velikost XL, tak tomu oversized oblečení už bych se jako vyvarovala radši. Tím mým tipem je to, abyste měli upravený vlasy. Budu teď mluvit teda o střihu. Myslím, že je důležitý kontrolovat konečky. Pokud jsou konečky zničený, roztřepený, nebo jsou tam takový ty bílý tečky už, kdy vlastně jenom zatáhnete a vlas je ulomený,
tak tam si myslím, že je třeba střihu. Nemusíte se toho bát, vlasy rostou, vlasy prostě dorostou. A pokud řeknete kadeřnici, kadeřníkovi, že chcete vzít jenom konečky, zdůrazněte, že chcete opravdu jenom 5 cm maximálně. Co se týká barvy, tak samozřejmě záleží, na jakou barvu se barvíte a co je vaše přirozená barva. Já se barvím ze středně hnědý na blond a opravdu to chce jako trpělivost a chce to čas, který tomu věnujete. Nicméně myslím si, že není nic horšího, než prostě mít barvu vlasu, která vám nesedí, která prostě nesluší tomu, jakou máte třeba barvu pleti. A přece jenom ty vlasy jsou opravdu takovou ozdobou, každý ženský, i teda podle mě každýho chlapa, ale chlap si většinou vlasy nebarví, takže teď, když mluvím o barvě, tak teda mluvím o nás. Na mě osobně velmi dobře působí, když okolo mě projde žena nebo muž, to je úplně jedno, a používá parfém, který je v takový jako zdravý míře. To znamená, asi víte, pokud používáte parfém, tak parfém nemá působit tak, že jako udusí okolí vaše, ale tak, že naopak jako potěší ty smysly a je příjemný, takže používat parfém vždycky takovej, který prostě zase jako trošku odráží vaší osobnost a použít ho v takovém množství, který bude únosný, to znamená, bude jako cítit, budete cítit, možná zeptejte se potom ségry, mamky, já nevím, kolegyně v práci, jestli prostě vás cítí, a když vás necítí, tak určitě můžete přidat, ale myslím si, v závislosti na tom, co používáte. Pokud ale používáte parfémovou vodu, tak tam si myslím, že 2 až 3 střiky jako úplně stačí. Možná potom já nosím takovej flakonek malinký do práce, kdy prostě v poledne se ještě přestříknu. Ne, ale není nic horšího, než používat výraznou vůni a prostě používat ji až přes příliš. Mimochodem hned další video bude právě o parfémech, takže se určitě těšte, dám vám několik tipů na skvělý parfémy. Tohle teda bylo už všech těch 5 tipů na to, jak vypadat nebo působit stylově. Doufám, že video bylo dostatečně informativní a pokud byste měli jakýkoliv dotazy, určitě směřujte na můj Instagram, já vám postupně budu odpovídat. Mějte se moc hezky a děkuju, že jste se dívali.